Festivalu se pořádá po celém světě mnoho, ale ten ve Služovicích byl svou originalitou i samotným názvem opravdu ojedinělý. Sbor dobrovolných hasičů z Vrbky společně s obcí Služovice dnes pořádá festival dobrého jídla a pití, zvaný Masné huby. Jak název napovídá, k dispozici bylo velké množství pochoutek, lahůdek a specialit, ale také mnoho zástupců nápoje z chmele a nejen toho. Co se týká jídla, tak samozřejmě nesmí chybět speciality z grilu, ať už to grilovaná krkovice, kuřecí na grilu, pak máme zkrájení masa přímo z grilu, máme uzené žebra. No a co se týká pití, tak dali jsme přednost hlučínským pivovarům, pražským pivovarům, takže ta různorodost, myslím si, že každý si přijde na své tady. Dobroty voněly do dálky a stejně tak zněla nad hlavami hostů reprodukovaná hudba. Děti si nejvíce užívali na pouťových atrakcích. Tento festival vymyslel náš kmenový člen SDH Vrbka, pan Josef Černý, a my jsme té myšlence dali život. Příprava takové akce není zdaleka jednoduchá, ale výsledek dopadl na jedničku. Určitě se sluší poděkovat všem členům sboru dobrovolných hasičů, kteří připravovali tuto akci bezmála 2 měsíce, no potažmo 3 měsíce, no a snad nám to počasí vyjde, že ten rozmar, který nad náma teďkom visí, nespadne semka dolů a zůstane tamhle nahoře a my si to tady v klidu všechno spokojeně užijeme. Ze Služovic, Radana Doležilová.